OK, takže ahoj, já jsem Ondry a ano, jak vidíte, je to nový video. Omok nový video o Ondryho, ne. Jak tady vidíte, tak tady je to divný jezero, normálně nový. A tím pádem dnes bude pouze jeden úkol. Experiment, s tím jezerem prostě, jak funguje, jak odráží, já jsem taky třeba full damage a tak dále. Potom třeba půjdeme i s autíčkem a tak dále. Tak to bude mega epické. Já samozřejmě, jestli se mi to bude líbit, tak budu pro to lajka odběr, no super. A pokud tu bude do jednoho dne, jedenka lajku, tak bude se to video tam z těch Spice Stadium, takže like prostě. Tady prostě funguje, hej, mají bouncery, že jo, zřejmě. Asi jako, že jo, ale jako prosím, ne, pusně kosko. No to je zhoro divný. Jo, samozřejmě. Tak jo. A jestli bude něco dobrýho v tom airdropu, je tady impuls. Cože, on ten prostě impuls odrazil do dálky někam pryč? Jakože, cože? Oh shit, to je tak dobrý. Oh my god. Prosím, Klingery, a je tady minigena a blbosti úplný. A deplingy ty lidi. Ale jako prostě ty bouncery, pak prostě nějaký mega rychle odráží, že jo. Pak to prostě je takový tady speedrun hezký, tak jo. A jestli budou ty bouncery hezký, nebo ta bouncery, a jestli budou ty hezký granáty, nebo klingy, že jo, pro tu ukázku toho, jak to funguje. Mně to funguje. A to prostě, že od toho ještě odrazí dál, normálně, cože, vidíte lidi. Cože? Oh shit. To je mega epický. No prosím, děkujeme i bozáky, prosím, i bozáky. A je tady granát lidi. OK. Jak to funguje, lidi, jak to funguje? To si děláš sranu, kámo, to je epický. Cože? Cože lidi? OK. Pojď prostě to jezero, fakt je mega epický. Jakože, fakt jo. A jak to fungují klingry, nevíte lidi? Protože jako nevím prostě jo. Pojď se tady, že klingry sami o sobě lepej, že jo. Máte jakože věci a tak dále, takže nevím prostě, jak to funguje tady v tom jezeru bouncovacím, what the fuck, Andrej? Ale jako asi jo, ne? Nepočkejte, jak to je? Bounce jezero prostě, nebo jakože Thanos jezero, nevím. OK. Cože? Já jsem prostě mega rychle. Ne, prosím, tady si tady jiný jsi měl jít. OK, tady pěla. Oh, ne. Mám tady RPG. Takže, jakože asi uvidíme s tím RPGčkem. Ne, prosím. Prostě nejde chvilku tady stát ve vzduchu. Nevadí, že paně. Mám tady jedině RPGčko. A bouncer ještě. Tak jo. Je prostě má lama, že jo? A to si děláš srandu. Hop a to nefunguje. Počkej, hop. No tak. Teď prostě tady nefunguje tady dát sám sobě rocket ride. Možná funguje, počkejte. Takhle půjdu hezky sem a to nefunguje, to je broken ta hra. Prosím funguj. Je to funguje. To nefunguje lidi. Oh my god. Rip tady hra prostě. Vyda prostě tady to, že full damage, nebo to nebyla full damage. Uvidíme a uvidíme a je to v pohodě asi. Jo. Takže prostě tady je tady proti full damage normálně udělaný, takže paráda. Oh. Cože? Pak je prostě back hezký. Backflipy, cože? O oh, ne. Tady se tak jakože výborně backflipuje. Tady s tím vozíkem. No fakt že jo, ale. Aha. Počkej, prostě tady je tu hlavu ve vzduchu a ne na ty lodičce. Tady byla vždycky loď ne u toho. U té truhly nebo nebyla. Byla ne. Bike rally zase lidi. Aha, dobrý. Paráda. Bike rally další. Wow. A funguje tady to. Ten Porta Fortress.
funguje prostě normálně. Aha, takže úplně to je k ničemu. Chápu to dobře. Vozíku, kam jsi mi prosím tě, že ujel? Kde je můj vozík, lidi? Kde je můj vozíček? Kam mi ujel? Já se odbancoroval. Vozíku? Kam jsi mi ujel, prosím tě? Kamaráde, kde pak seš? Tak jo. Tady mi se hlání vozíku. Failed? Nevadí. Tak jo, dva. Vozíku, where are you? Vozíku, ne, fakt, prosím tě. Vozíku, kam jsi prosím tě šel ode mě? Vozíku, kam jsi šel, prosím tě? Ty zrá se jeden zlej. Tady je vozík, o ne, kamaráde, posaň ke mně, prosím tě. Pojď, chlapu hezky, pojď. OK. Tady je chyba Matrixu. Pojď sem. Vozíku, co to právě udělal, vozíku, stůj. Vozíku, stůj, prosím tě, vozíku, kámo, stůj, počkej na mě, prosím, vozíku, stůj. Stůj, prosím. Ježišmarja, proč? Vozíku, stůj, prosím tě. Pojď sem a stůj hezky. Hodnej, vozíku, hodnej seš. Pojď se na klo hezky a takhle půjdeme hezky a plusko hodí na klo, plusko, nefunguje to plusko, nevadí. OK, teď by si bylo parádní, že jo, by třeba byl grenade launcher normálně na to. Mám to ukážu ukázku, a je tady snipa, takže úplně k ničemu věc, úžasný. Prosím, RPG mějte, RPG nebo grenade launcher, a tady mám třeba úplně blbosti. Tady další airdrop, tak prosím airdrope, potřebuji prostě měním, fakt vidíte nutně to RPG, teda RPG, a tu druhou věc na ty rakety. Hned tam, že prosím, prosím tě moc. Říkáš tady, noscope hezky. Jo, proskla Ondry. Tak jo, prosím, tam mám tvář RPG. Nebo aspoň pár tak, že nejdu třeba. Tady je barelka a úplný blbosti. Kill me, please. A few moments later. Airdrope, prosím tě. Potřebuju to, okay, prosím, mají tady. Ne, okay. Nice, paráda, úžasný. Mám tady majitelskou blbost, takže dobrý. GG lidi. Hezdy víte lidi, jo? 3, 2, 1. Bu! Oh shit! Oh my god! Kámo, co děláš? Autíčko, pojď jo, tak jo. Bum. Lol, vidíte to lidi prostě? Ty klingry. Proč ten klingr ještě pro nevybochl? Ten jeden. Cože? Ok, tak jo. Já si vědět lidi, jo. Pojď tu bude mega bysy lidi. Ok, 3, 2, 1, teď! OK. Vidíte lidi prostě, to odráží úplně nejvíc. Lol. To je epický. To je mega epický. Ty bouncery prostě. A co třeba tady ty emoty ještě, tady ty míčky golfové, to funguje, aby ty basketbalové míčky, ukažte. Boom. OK. Golfball, uvidíme, golfball, jak funguje. Ten bug? Ty vody, cože? Všude ještě lidi jednou budeme. OK. Wow. 100% no bug hry. Určitě prostě ne. Určitě prostě vůbec ne. Fakt, že ne. OK, tady dáste se, to blbostí. Boom a uvidíme. Ten odpal mega obří. OK, žijete. No, co lidi udělám? Mám lidi plán. Jděte jo. 3, 2, 1, teď. Cože? Jak to úplně mega odrazilo, někam úplně doprčit, ode mě daleko. A vozíku, ty si prosím tě, že kde? Je tam vozík lidi, schovaný. Vozíku, kde seš? Je tam vozík lidi, schovaný. Vozíku, kde pak seš? Je tady ten vozík, je nahoře. Tak to jo. A vdíčko. Kšá s tebou, pryč. Mě se hezky. Aha, misklik. Cože, ta trefa ještě? Dobře, a co? Úplně tady profi aimař Ondry. KP 1-2-3, OK. Tak jo, tady last backflip, normálně půjdeme hezky, jo. Jakože jo. Pojď sem ještě hezky a odraž se hezky pořádně. A hrak je to, mě se hezky. Ne. Stůj jako to, stůj, nikdo nelítávej. Prosím tě, stůj, OK, tak si pryč. GG. Dobrý rychlejší lidi, já nebo zóna. Uvidíme teď asi, no. Uvidíme prostě teď. Jak vidíte, je tu zóna lidi. Tak co? Hudu prostě bude rychlejší, já nebo zóna. Uvidíme, tak jo, zóna tady je, u mě hezky, tak jo, já a zóna versus, nebo úplně účel, prosím, ne, prosím, jak vidíte, tady prostě tady Ondry, tady je faster normálně, faster Ondry, ty krásu, ale jakože jsem tady prostě mega rychle, jo, tady úplně mega fast Ondry, ty krásu, jako, tady prostě good práce epiku, fakt že jo, ne, zóna, ne, ok, ryp lidi, ale ne, pojď samozřejmě, raz, dva, tři jumpy a jsem si samozřejmě zase, jako vždycky.
Takže díky Epiku. Wow, parádní věc, fakt že jo. To bylo s no full damagem. Od to funguje jako no full damage ta koska? Od nikdy ne. Ale ok, I don't care. Tak jestli se video líbilo, tak budu za lajka, odběr, super a pa, pa, se příště. Čus, čus, čus.